tady budem tam teda hrát One Man Squady, takže doufám, že se budete těšit. A uvidíme, jak to teda dopadne. One Man Squady budou zajímavé, dám se to na Erangelu. Tam se samozřejmě stát co nejvíc, jsem platil 4. Tak no a budem streamovat do nějakých 3/4 na 6 bych to viděl. Do 3/4 na 6 budem tak nějak streamovat, takže uvidíme. Tak 2 hry bychom dali na tomhle streamu, uvidíme, jak to půjde. No a my jdeme tam na to, takže první hra bude na Erangelu One Man Squady. Ne. Do prčíc, já jsem si nevypnul to. Ty boho lidi, za toho se vám omlouvám. Tak už jsem teda zpátky, já jsem to musel vypnout, protože já jsem nevypnul One Man Squady. Nebo vlastně nevypnul jsem vlastně to, aby mi tam chodili povídy, takže teďka už to bude v pohodě, teďka už to budou One Man Squady, nikdo se nepřipojil. Vidím tady 2 lidi, ale nevím, kde je ten druhý, což mi docela štve, ale... OK. Masy dogy, ale nevím, vůbec nevím, kdo se nám to připojil. Každopádně, no nic, jdem hrát a ty One Man Squady, jak se vám dneska sliboval. A doufám, že se vám ty One Man Squady dneska budou líbit. Jinak... Pro ty, kdo se koukají třeba na YouTube, tak dejte like. A nevím, proč mi to tady neukazuje, kdo se kouká, ale OK, dobře. Zajímavý, ukazuje mi to 2 lidi, ale já vidím stále jedna, on tak jako... Jo, je to takový blbý, no jako... Moment, kde šert. Jo. Tak už jsme tady a One Man Squady, kdyby jsme letěli přes Sosnovku, tak jež, lagy. No nic, nevím, kam bych asi padal, jelikož k tomu, že hrám One Man Squady, tak bych šel někam, kde nepadal tolik lidí, ale ještě absolutně nevím, kam bychom mohli jít. Jednak měníte, pište komentáře, mě to rušit nebude, nebojte. Půjdem asi do toho zatopeného městečka, tam by nemuselo být tolik lidí. Tam úplně, dobře, už mi jde zrušit. No, jsem druhý, OK. Já klidně pište, mě to nevadí, jo? Klidně pište. Pořád mi to takový divný, že mi tu ukazuje 2 lidi. No dobrý. No nic, uvidíme teda. Nevím, proč tam furt mám tamty. Dobrý, když by to mělo být v pohodě. Takže do toho zatopeného městečka teda půjdem a jo.
A se furt snažím zjistit, proč mi to neukazuje ty, když tady mám dva lidi, ale ok, dobře. A už bych mohl skákat, že jo? Takže takhle a už letíme teda. Doufám, že první hra ve One Man Squadech bude win. Možná bych třeba udělal další ty, aby byste mi mohli napsat. Tak mi ta mapa nejde zrušit, to se... Hej, ale proč mi ta mapa... Jo, dobrý už. No dobrý, tak si tam doběhnem, no. To mě fakt štve, že ta mapa nejde zrušit moc. Nebo jako mě nejde zrušit, no a nevím, co s tím mám, ale... Prostě mi nejde zrušit, jo. Takže, omlouvám se vám za ty lagy, ale takhle mám lagy vždycky na začátku. Tak, mohly by ty lagy už přestat, jako? Jako, tady nejsem od toho, abych streamoval lagy, jako jo, to jako fakt ne. Zase mám jako omlouvám, ale za to tady fakt nejsem, abych streamoval lagy. No, už to začíná být v pohodě. Potřeba bych udělat další. Potřeba bych udělal další video, nebo další stream bych teda udělal, kde jsme hráli Two Man Squady, nebo no Two Man Squady. Že byste mi napsali do komentářů vlastně, že chcete hrát One Man Squady a já bych si s váma zahrál. Takže byste mi to mohli napsat do komentářů, abych si s váma rád zahrál One Two Man Squady. Nevím, proč je to takhle blbne, ale doufám, že to za chvíli přestane. Počkejte tu, já to jenom zkusím rychle vyřešit. Já to jenom zkusím rychle vyřešit. No, ok. Nevím, nepodařilo se mi to vylepšit, ale rozhodně za ty lagy nejsem rád, protože mě ty lagy taky štvou. Když jsem to dnes hrál, tak... Nebo když jsem dneska hrál, dneska jsem... Ježiš, to ne, hlavně to ne. Já jsem dneska, tohle už je moje dneska třetí hra v One Man Squadu. Já poslední dobou hraju One Man Squady strašně často. To je moje vlastně třetí, nevím, no prostě už jsem dneska hrál hodněkrát One Man Squady. Jednou jsem vyhrál, podruhé a dvakrát jsem skončil někde úplně jinde. Takže uvidíme, ale docela mě štve. Mi to tady ukazuje, že se na to koukají dva lidi, ale když dám takhle. Tak mi to nikoho neukazuje, tak nevím, co si o tom mám myslet takhle. Ale ok. Dejme tomu. A uvidíme. Jo, tady je jinak, tady je jenom jedna, jeden glitch, ale já ho nebudu dělat, protože myslím, nebo já to, myslím si, že na to, abyste vylezli ven, musíte být dva, buď dvě vnitř, anebo jeden venku a jeden vevnitř, takže to teďka, jakmile hrajeme One Man Squady, zkoušet fakt nebudem. Já si teda věznu brokovnici místo M16, protože nerad používám dvě zbraně na stejný náboje. A to jako doslova, protože já to potom snažím, mi dojdou náboje a já s tím potom nic nemůžu dělat. Jako tu helmu a nějaký lepší baťok by to chtělo. Tady jsem teďka byl, že? Potrava. Hej, ale lidi, taky vás ty lagy štvou, protože mě štvou brutálně moc.
Nevím proč, ale oni jsou jako čtyřkojskou se hodí, jo. Aspoň čtyřkojskou se hodí, protože to aspoň mám dělat do week mission. Je tady už week 4. A to mě štve, jak mi to najde zrušit vždycky. To mě pak štve, jako. Ale proč zrovna teďka se to musí lagovat? Dneska se mi to ještě nelagovalo, ale hlavně, že dneska se mi to musí lagovat, to prostě. Já to nechápu. A zase mi to nejde zrušit. Dobrý, jo, v pohodě. Trochu lagy, ale tak to jsem čekal, že jo. Vždycky, když streamu, tak vždycky musí být lagy, to je prostě logika. Že jo, prostě jinak to nejde. Bez lagů to nejde. Tak ještě jednou opakuju, budem streamovat do nějakých půl nebo tři čtvrtě na 8. Uvidíme. Mohli bychom stihnout v tomhle videu dvě hry. Chtěl bych dělat paš do Diamondu. Super Snorok A, a sice na pistolky, ale... Hele, sice ten Week Mission, že má zabít 3 jedi pistolky, už má sice hotovej. Nevím, proč ji používám, ale jako záložní zbraní používám pistolky. Je a dost tak počkat. Tak jasně se to už tolik sekat nebude. Moment capture. OK. Na momentku se kouknu někdy potom. To bude na Erangelu Valman sklady. Ne. To proč já jsem si nevypnul to. Ty boho lidi, za toho se vám omlouvám. Tak to byla dobrá momentka. To je opravdu dva dobrá momentka. Se vám povedlo. Ta se mi taky líbí, tady ta momentka. Já asi bych pomalu šel potom také do školy. Takhle se následně vypadá můj dům. Odtud bychom se buď šli kouknout do rozruku, anebo bychom šli do školy. A ze školy bychom po případě, kdyby byla zóna v počinkách, tak bychom ze školy šli do počinek. Pokud samozřejmě přežijem, že jo, to je taky ten problém. Že kdybychom nepřežili, tak nevím, co budu dělat. Asi skoro bude nejspíš můj plán, ale... Jo, i takové věci se dějou. Ale ty lagy mě fakt čtou, ale... Já to prostě musím nějak potom spravit, jako... To není možný. Už. No jest, tak jak jsem říkal, jdem teda pomalu do školy. Střelbička, jo? Střelbička směrem k ruinám, OK, takže asi v ruinách někdo bude. No, jsem se kudnu za střelbičkou. OK. A tady je loď, okej, můžem vodit lodí? Pozvažuju to. Mali bychom odjet do rozhoku. Ale já to ještě zvažuju, ještě to není jistý. Teďka mi trápí ta střelba. Nechce se mi chodit moc blíž, protože...
Nebo mi někdo snipoval a dá mi jedničku, headshot mi dá a jsem mrtvý, takže zvažuju tu loď hodně. Hodně zvažuju tu loď a myslím, že pojedem tady do rozoku lodí. Že v rozoku by mohlo být hodně lidí ještě. Dobrý, v pohodě, jdem tady do toho rozoku. Tak doufám, že si tam tu cestu pamatuju teda. Ty boha, já jsem... Já řídím nikdy, já ne, vždycky nikdy nerad řídím ty. Já už vím, čím to bude, já zase do telefonu dostáhnu PES 2019 Pro Evolution Soccer Mobile. Tak asi tím to bude, že to má trošičku hodně místa, to PES 2019, takže... Nemožná tím. Já si s tou lodí vjedu na povrch. Okay. Já fakt nevím, jak mě to ukazuje, že to... Okay, no. Jsem zkrčený, aby na mapě nikdo neviděl naše kroky. Protože když jste zkrčení, tak na mapě ty vaše... Tak pojď. Já si vezmu ty věci, co jsi měl, hodně rád si je vezmu, hlavně to SKS. Vím, že to není úplně nejlepší snipa, to SKS, jo, ale pořád je to aspoň snipa. Takže beru. Můžu tam všechno dát samozřejmě z toho, ale to já dělat nebudu. Ne, protože zase mi se bude víc hodit na ten close combat. Že opravdu, že tu útočnou kuskou se bude hodit víc na ten close combat. Jo, zatím mi to tady furt ukazuje dvě, ale tady mi to ukazuje jeden, tak já nevím jako. Ale ok, no. No tam nahoru snipu máme, což je dobrý. Jako já nejsem úplně dobrý sniper, jo, ale pořád umím aspoň trochu sniperovat. Nebo měl bych umět dobře sniperovat, jako. Určitě, jestli se na to někdo kouká, tak to můžete sdílet, aby se na to kouká, aby samozřejmě to můžete klidně sdílet. Mě to rozhodně nebudu vadit, když už napíšete, že to sdílíte, dám vám srdíčko. Jak na YouTube, tak na Omletu. A jo, budu hodně rád, když to budete sdílet. Samozřejmě nemusíte, já vás do toho nenutím, ale můžete. Ne. Tak lidi právě... Já nevím, jestli mi asi splnil sem, protože M24 už je druhá nejlepší sniperka ve hře. Kamoši, teď už máme win, prostě teď už máme win M24. S tou mě nikdo nemůže zastavit. No, nejsme za ně. A zatracená škola, jo. Ah, okej, okay, no. Tak asi jdem do zóny, máme 30 sekund, takže jdem do zóny. One man squady jsou zatím se vyvíjí docela dobře. To, které jsem zabil, byl samozřejmě bod, že jo. No, kdyby ten drop už vyhodil, tak bych musel sniperovat, ale ty vole. No jasno, tak to asi už nevíde, protože mi to hodí někam dopryč ten drop, ale tam já než dojdu a už ho hodit, no to není tak daleko. Tak M24, 6-way scope, mohl bych to sniperovat. Ale čekám, že to bude sniperovat víc lidí. Ten drop. Já tady ani nevidím auto. Ale tamhle vzadu je dáčko, ale... To je strašně daleko, ale takže pořád lepší než chodit pěšky.
Čau, ba. Čo sa mi to zdalo? Se mi nezdá, ale jak je tam ta červená zóna, tak já to na té mapě tý střel, tu střelbu nevidím, takže já jdu. Ale nevíme se tady ještě motor, tam to se hodí ještě víc. Ježišmar. Ne, dobrý, stačí. To bude na RM. Já tu moment nepotřebuji vidět už. Já to je tříkova. Tak udělám lehkou věc. Tak. Protože takhle se mi to řídí líp a můžem jet, no, tak můžem teda jet. Herika, měli bychom stihnout dvě hry, jako neslibuju vám to, ale měli bychom stihnout dvě hry. Takže doufám, že do té Platinum 3 se dostaneme. Určitě natočím stream. Až do Diamond 5. Určitě o tom natočím stream. Já no. Tamhle je ten drop, ale ten je zádu. A tam, než mi dojedem, to už bude vylutěný a nebude to mít ani smysl dolutovat, takže... To asi kašlu. A krásně jsme to vyvážili. A jdem asi tady tím baráčkům ke škole. Nebo u školy, no. Asi ošel bych sem, takže to tady zaparkujem. Vidíte, krásně jsme to zaparkovali. No, můžeme jít teda, no. Můžeme jít dovnitř. Trošku se naloutit, nereťák, nemůžu, okej. Okay. Teď máme 4, jeden vychlostáme a vezmeme si tady ten. Protože samozřejmě zásoby nikomu nechcem nechávat. To se mi stane, jeden stan vyhodíme, druhý si vezmem. Co nejmít zásob pro všechny lidi. Aby neměli samozřejmě zásoby, že jo? Dává smysl. No jsem glitchko, to se mi nehodí. My zase nejsme v zóně, ach jo. Se to můžu někdy vykašlat. No nic, tak jdem do jiného baraku, tak jdem tady do toho, protože ten má i střechu a ze střechy se přece jenom snajpruje líp než z okna, že jo? A za tu M24 jsem jako hodně rád, no, jako za M24, jo. To rozhodně, že tak nějaký člověk nenajde, no. A jsem za to opravdu rád, no, jako. Protože to bude velká pomoc, ale já už ty někdy ty lagy se fakt zabiju, jako. Tak, lehneme si tu. Ta do prčic, zase zóna na mě. Nevím, proč prostě mi to ukazuje jednoho člověka. Ale, okej. Okay. Ale, dobře, no. Okej, okay, no, si tady budem mířit ze školy, do školy, jestli někdo neběží ze školy do zóny. Protože škola už v zóně není. Tak jsem koukat, jestli někdo náhodou neběží do zóny. Ale předpokládám, že ne, že už všichni v zóně budou. Tak jenom je vidět hlava, takže asi takhle lehnu. Tam ze zora mě můžou vidět, no. A zase když půjdu tam, tak oni mě můžou vidět lidi, co budou tam, no. No Karka, no, smůla Karko, ale... Dávám přednost M24. Omlouvám se všem, co mají rádi Karku, ale já mám hod rád M24. Já mám hod víc rád M24, protože za prvý umím s ní líp. Okay. Tak škola ještě je v zóně, ale za chvíli už nebude. Ale kdyby někdo utíkal, tak to už bych ho viděl, takže to už nemá smysl. Koukat na školu. Svý se budem koukat takhle, jestli tady taky náhodou nějaký lidi nečíhají a nečumí na školu. Určitě všichni můžete přijít.
kde už nikdo není, ho. No nic, no, tak to uvidíme, no, jako, zatím tahle ta hra vypadá dobře. Je tady furt pípa tablet a už mi to začíná štvát. Lidi, počkejte, já si musím kouknout, co dělá ten můj blbej tablet, protože už mi začíná štvát. Furt to tady pípa. Zrovna teda jde. Motorku máme tam, ale už ji používat fakt jako nebudu. No, to jsem asi neměl takhle střed, jsem se teďka překliknul. To jsem asi neudělal dobře. No, tak uvidíme, no, jako loot nemáme špatný, máme ho dobrý. Tak, já se připravím na sprint, protože očekávám, že v zóně samozřejmě nebudem, jako vždycky. No, já to říkal. Šušušušu, tak to rychle, ty bylo. 2 minuty máme na to, se dostat odsud, až sem. No, okej, okay, no. Jako vidíme, no, snad tam to vyjde, no. Uvidíme, jestli potom hledáme ještě jednu hru, ale nejspíš, jo, nejspíš, jo. Tady bych vás takhle neušidil, když už to živě, tak ať to je celý díl. 26 minut už streamujeme. 10 lidí proti mně. Jsem nelivý. Jestli budu ve finále proti celému čtyřkovýmu skladu, tak já to nedám, že jo. Prostě 1 versus 4 to jako pro mě neexistuje šance. 0,1%. Takže to, že bych to dal, takže. Jo. Tak mi situaci se nechci ocitnout. To je ten drop? Ne. Tamhle ten drop. Zajímavý. No nic, minutu obehli jsme v půlku cesty, no. Aspoň to sedí. No okej, okay, no tady to asi teďka používat nebudu. Hraju volment sklady. Když se nikdo nekouká, což je brutální škoda. Tohle se mi nelíbí. Teď budou týpci, takže já zkusím chodit takhle k smoke, jestli to zareaguje někdo. Když tak bych si tu buginu vzal, ale... Takhle auto rozbitý a bugina většinu nebývá. Uvidím, jestli to někdo zaregistruje a půjde si kouknout blíž. Zajímavé. Nevím, jestli jsem mám brát tu buginu, protože bych se akorát zbytečně prozradil, ale... Pak se bojím, že tady je tady mrtvá, okej, okay, rychle. Tam nepadá drop, tak jdem za ním, jdem za ním, jdem si vyloutit drop. Tam spadnu. Tam je teďka kouří. Už tam jede auto, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Pojď do zóny. Tak. A čekej. Tyjo, to je za tím barákem, ne. Tam teďka budou nějak blbě kroužit, ne? Ne jo. Koukám, že nejsem jediný, kdo ten drop snipil, co? Koukám, že nejsem vůbec jediný. Koukám, že zájemců tady o ten drop bylo víc. To není? Nikam zdrhnu, ty vaha. Nebo jsem mířil na špatný strom. Každopádně ou. Ty vaha. Jo, teď mi musí, jo, chápu.
Jasný, další živý vysílání, chápu, v pohodě. Proto mě zajímá, tady ten týpek. Má taky někdo ty voha. To kde je? Není možný. Ať se já utíkám do zóny. Protože nejsme, ty krásy, nejsme v zóně. Já rychle jdu za tenhle shooter, protože v tom, za tímhle shooterem budem v zóně. Budem si počkat na něj, no. Tak on začíná to být hodně zajímavý. Tamhle beží v glíčku. Tamhle beží další týpek. Ideálně chci zabít toho v glíčku. Ty vole. Teď kde? Já s mamou. A ono samozřejmě bude revivovat. A budu tam furt mířit, Zkouším random shoty, jestli ho náhodou netrefím. A nevypadá to tak, a ze mnou taky byla střelba. Se mi nelíbí. Každopádně já musím jít k ním, a to se mi vůbec nelíbí. Se mi vůbec nelíbí, že musím jít k ním, takže já to takhle obejdu, pomalu, slezu dolů a obejdu to tady k tomu stromečku. Nebo stromu, no. Ale ten dům je už v zóně až moc. Nějaký noklej týpek. Tak si ho... Dobrý, další dva jsou mrtví. Sprintem tamhle za ten strom sprintujem, tamhle za ten strom sprintujem. Už budem v zóně. Tak doufám, že mi nikdo nepůjde dozad. Tam jsou ty dvě krejty, takže to může sloužit jako bait. Pokud to do mě šijou, ok. Tady ta situace se mi vůbec nelíbí, jako. Protože tam tady někde jsou dýpci. No už asi ne, jako. Na takovouhle, vážně mi chcete říct, na takovouhle zónu ještě 7 lidí, jo? Já jsem v zóně, ok. Tam odtud už se nemusím bát, odtud trochu. A už tady tak, tady už taky někdo nebude. Že bych ji viděl? Ne, to se mi zdálo. To se mi zdálo jenom. Dostal headshot, má trojkou helmu, takže to přežil. Tady je týpek. Ale jsem v zóně najednou. Nemám u ní žádný first aid. Musím někam do zóny. Akorát já jsem úplně obklíčený.
7 sekund. Ty vole, 5. Ještě rychle si stihnout energiák a musím jít do zóny. Takhle jsem v zóně. Ty voho, no. Možná ho vidím. Zkusím tam hodit granát, jsem zvědavý, co to udělá. Nic, ok. Měme tam takhle flash. Teď musíme jít k němu. Takže jeden. Tady hodíme druhý. Třetí hodíme někam tam dozadu. A tam. Jedna versus jedna lidi, jedna versus jedna. Tohle ten napínavý, ty vole. Teď jsem v zóně. To je hodně napínavý. Hodím random molotov. Hodíme random stan. Prostě. Nevím, kde je. On je tady. Že jo? Ne, to se mi jen zdálo. Ok. Kde je, ty vole? Čus, kam, jak se máš? Je krásný den, že jo? Mám ho dát pánvičkou. Tak počkám. Je to tam! One Man Squady! První výhra v tomhle videu. A to si musíme zatleskat samozřejmě. Asi to byl AFK, nebo se mu to vypojilo. Každopádně jo, dali jsme ten levin a máme konečně, nebo máme platinum trojku, protože tyhle body mi stačí, 34 bodů stačí na to, abych byl platinum dvojka, takže jo. První hra vyšla hodně dobře. Já ti to napíšu do PUBG, že se já chce dohouknout, je to sranda. Jeden win za mnou. Můžete přijít, a to samozřejmě takhle sdílím. Ne jo, je to že VAT. Aha. Ne, počkej, nevím, ale já jsem stál 34 bodů přece. Však jako já jsem stál 34, tak proč mi to dalo tak málo, ale... No, nevadí, nějaké itemy, XP-nu. Já nevím vůbec jaké, jo, takže v pohodě. Jo, to tričko mi XP-nu. To tričko z tohohle setu mi XP-nu. Ok, jo, to mi zase tak nevadí, jako... Ok, on asi to byl, asi se afknul, nebo já nevím, co dělal, ale jo, ok, no. A od první hra je za náma. A furt mi to ukazuje jeden člověk, nebo, no tady mi to ukazuje dva, jeden teda. Dám to k té mluvici samozřejmě koment. To bude na Erangelu One Man Squady. Ne. No pročíc, já jsem si nevypnul to. Ty boho lidi, za toho se vám omlouvám.
Dobře, mě super vydal. Dogi. Dogi, capture na momentku. Fanman skladej jdu si pro kuře. Tak se to jmenuje. Ale můžete přijít, píšte komentáře. Můžete přijít. Já se za vás zlobit nebudu, jestli přijdete. Já tím tady nikdo není, ale já to vím, protože jsem začínající streamer. Uvidíme, si dáme ještě jednu hru. Do 45 minut uvidíme. Jestli někdo nepřijde, tak budu zvažovat o tom, jestli dáme ještě další hru nebo ne. Ale počkejte tu lidi. Moje se jí stále nikdo nepřišel, takže já se na tomhle streamu asi s vámi rozloučím. A doufám, že... Samozřejmě doufám, že... další stream už bude lepší. A no, já se na vás budu těšit u dalšího dílu zatím, nebo u dalšího streamu. Takže zatím čus.